Ne, to budeš pít! Čau všichni, zdraví vás Leníš u další W Challenge a dneska tu mám speciální hosta. Mistra České republiky, mistra světa v kategorii juniorů a jedno z top 3 golmanů v České republice. Tomáš Jurco! Ahoj Tome. Čau. Díky, že jsi přijal pozvání. A dneska nás čekají 3 výzvy, Tome. Diváci už pravidla znají pro tebe. Vytočíme si 3 výzvy na kole. Jsou tam srandy, jsou tam nějaký normální výzvy a jsou tam i nějaký střelby a tak. Za každou výzvu 1 bod. V případě, že získáš 2 body, tak si vyhrál. A já točím na kole neštěstí. Plus všechny videa W Challenge jsou sponzorovaný Komplexem. Tvoje oblíbený elektrolyty by si vyhrál. V případě, že já budu mít 2 vítězství nebo 3, tak točíš ty na kole neštěstí. Když budem, jeden z nás vyhraje 3-0, tak ten druhý točí 2x na kole neštěstí. OK. Chápem? Jo. Jdeme na speciální rubriku naší. Otázky na tělo. Tak máme tu část otázek na tělo a většinou všechny hráče zajímá, kdy jsi začal s florbalem, kde a potom kdy jsi přestoupil do Tatranu. Takže začal jsem v 8 letech na příměstském kempu v BK Orlický Převozku. Je to kousek od Pardubic a přestoupil jsem do Tatranu zase díky příměstskému kempu, kde jsem se ukázal v roce 2017. A jak chytal jsi od začátku? Jo, chytal jsem od začátku, začal jsem plus minus v roce 2012. A dělal jsi nějaký jiný sport ještě nebo ne? Fotbal a chtěl jsem chytat hokej, ale protože jsem neuměl moc bruslit a bál jsem se to, že neumím bruslit pozadu, tak jsem do toho nešel a hledal jsem nějakou alternativu a našel jsem fotbal. No a co tě lákalo na tom chytání? Protože pro nás jako hráče to je úplně hrozný. Si vlíz do té kasy a nechat na sebe valit bomby. No, lákalo mě vždycky jít do brány proto, protože jsem vždycky mohl v rozhodující moment to nějak zvrátit a vždycky zachránit ten tým. A to mě asi na tom nejvíc lákalo, proč jít zrovna do brány. Takový trošku odlehčená otázka, radši výhoz a asistence, anebo nějaký velký save, jako si dal třeba ve finále mistrovství světa. To je těžký. Jako takhle, podle situace, pokud se prohrává, potřebuje se dát gól, tak asi ta asistence, pokud vyhráváme třeba o jeden gól a mohl bych to zachránit tím savem velkým, tak je to o situaci. Hele, už máš za sebou docela dost velkých zápasů. Bejváš nervózní? No, popravdě myslel jsem si, že ne, že nejsem jako nervózní, ale když jsem nastoupil v superfinále do brány, tak rozcvička byla trošku nervózní, no. To se na mě pocítilo, těch 10 000 fanoušků, když už se tam koukal na tu rozcvičku, tak to bylo trošku nervózní, ale potom jsem se do toho dostal díky pár saveům a bylo to v pohodě. No a je tam něco třeba, čím se do toho dostaneš, krom jako saveů? Něco, co můžeš kontrolovat a díky tomu se dostáváš do zápasu? Tak jsou to rituály před zápasem, ty mě dostávají do toho zápasu, když je splním a jinak asi ten zákrok, ten je důležitý, ten je hodně důležitý za mě. No OK, a co když se nepovede? První střela, první gól. No, tak s tím? To je hodně nepříjemný, ale doufám, že se jako povede ten další. Jako takhle. Nebo je takhle, je nějaká nemůžeš hlavně podle mě nemůžeš jít jako do toho zápasu, že když se ti nepovede ten první zákrok, tak je prohraný zápas. Jasně. To jako spíš se ptám kvůli jakoby vlastně mladým golmanům, který třeba začíná a tak, jak vypořádat se vlastně s tou situací, když se něco nepovede nebo nedaří, protože jste tam sami, nikdo s vámi moc jako nekomunikuje, musíte se pořád soustředit, ale zároveň tam asi běhají myšlenky jako, nebo jak si je vlastně vyrušit, aby to nebylo, jo, to jsem třeba podělal, nebo že to podělám znova. Tak jako třeba příklad za 4 sekundy gól na mistrovství světa, tak to je krásný příklad, ale tam prostě bylo 59 minut ještě, takže se, jako, může se stát cokoliv a když dostane člověk jeden gól na začátku, tak se nic neděje, i když bude špatný. OK, a nějaký, jak často trénuješ třeba teďka, když, nebo řekněme ty fáze, když jsi začal trénovat, tak bylo ti těch 8, 9, 10? Tak to jsem ještě hrál, když jsem začal 8-9, tak jsem to ještě skloubil s fotbalem, když jsem trénoval vlastně 2x týdně florbal a 3x týdně florbal. Tak je sam, 2x týdně florbal, 3x týdně fotbal. A pak třeba, kde se to překlopilo vlastně do toho, že jsi trénoval i 2x denně a tak to jsem takhle, já ještě popíšu divákům, co se jako dělo, jo, a děje. Tom
vám píše, prosí vás prostě o to, abyste se na ně šli zastřílet. Navrhne vždycky 10 termínů v týdnu, všech 10 termínů si zaplní, má tam prostě jiný střelce, my jsme unavený, Tom tam zase vleze a chce furt chytat. Prostě trénoval si 3x, 4x denně, a, takže za tím je spoustu práce, kdy se to takhle překlopilo. No tak já si myslím, že se to překlopilo přestupem do Tatranu, kdy jsem vlastně měl možnost trénovat, jak vlastně kolikrát denně chci, protože prostory tady jsou. Jsou prostory pro sportovce tady udělaný, že můžete kdykoliv přijít, když jste hráčem Tatranu. A to vlastně, to byl hlavní jako ten zlom, kdy jsem začal víc trénovat. Hmm. A nějaká rada, poslání nebo moudrost pro mladý golmani? Ne, tak hlavně tvrdě makat a to si myslím, že tvrdý makání a píle vždycky porazí všechno. Já souhlasím, no a my jdeme na zábavnou část tady toho videa. Respektive tohle bylo taky zábavný, ale na tu nejlepší část tohoto videa podle mě. Kterou prohrá? To uvidíme, jdeme točit. Takže jdeme losovat první. Co jsi říkal tady ještě předtím, než byla zaplá kamera? Co nechceš? Tak jako takhle, tak na jízdky, ale... Říkáš, mi tady hrozně kloužou boty. Já nechci na jízdy. Tak ne, uvidí... Hele, oni padnou na jízdy a jo, uvidíme, jasně. Jak to tak je. Tak je vytoč, máš právo točit. Toč. Začín. Mám začít? Jo, začín. Okay. Střelba po slepu. To je tady, koukám, oblíbený. Co to bude zábavný. Jdem na to, Tome, tohle to je jedině o skillu, to je jenom o skillu, o ničem jiným. Jdem teďka na to, anebo ještě mám zatočit předtím? Jdeme teďka na první, pak dáme druhou. OK. Dobrou hru ti přeju. Tome, ještě pravidla. Buď pět chytíš, nebo pět dám gol. Když netrším kasu, tak je to nic. Jsou to tvrdý pravidla pro golmany. A já, to je fakt těžký. Jo, a nesmíme si během toho sundovat to. Tohle. Co vidíš? Nic. Jseš ready? Já zavírám. Tak jo, asi můžeš. Můžem? Jo. Tak jdu do střely, jo? Nevím, kam to šlo, takže... Šlo to vedle. No to jsem slyšel. Můžu? Jo. Hm, tak to tady budeme hodně dlouho. Mimo. Než... Jdu. OK. Kámo! Jo, ty vole! Ty pnul si stranu? Nebo jsem tě trefil doprostřed? To šlo doprostřed. Ne. Můžeš? Jo, tak já si dribluju, tak čekaj. To je mimo. Hej, to byla rukavice, ne? Nebo něco? To byla ruka. Můžeš? Jo. Yes, chyť cenu. Nohou? Aha, kolenem. To je gol, že? Jo, jo. To znělo jako gol. Ne! To je pět? Ach jo. Výhra? Jo. Jedna nula vede. Tak podle mě třetí byl důležitý. Tak, tohle odkládáme. Dvě výzvy stejný nemůžou být. Já ti gratuluju, bereš 1-0 na série. Playoff pokračuje, hraje se na dva vítězny. Toč. Tvůj, tvůj, tvůj. Něco si vysní. Co si sníš? Mně to je jedno. No, je dobrý. To bylo pomalý teda. Na, kámo, ta na tebe. Jednoruční nájezdy. Ale počkej, ty máš taky jednu ruku podle mě. Jo, jo, no. OK, let's go. Takže Tome, já si volím pravou ruku. Nepřekvapivě. První, kdo chytne nebo dá 10 nájezdů, vyhrává. Okay. Ty si volíš na celou dobu. Na celou dobu pravou ruku. Tak. Okay. Ať ti nám to dobře hraje. Pod břevínko. Tak to jsi mě dobře vyčap. Tohle bylo podceněný, podle mě, Laniš. Ode mě? Mhm. Kámo, ale ty jsi otevřel. Tři, tři. Čtyři, tři. Jak mě úplně tam nalákala, hrozně mi vychytala. Laniš, no tak. Pět, tři. Šest, tři. Ne!
Ještě 4. Kámo, to byla ruka. Ale, no tak. Co je? Teď to byla ruka. Jasný. Kámo, teď to byl tvůj roket? Ani jsem s ní nehybnu, měl jsem víc. A je tam? Hele, cítím tady, že někdo to... A v to video review nový nájezd. No, takhle. Loket, MMA, normální loket, do hlavy. Tak to je špatně, 8-4. To vypadá lehce bledě. Ne, kámo, já jsem to chtěl vrátit ještě. 9-5. Poslední krok, ten je nejtěžší. Ty... 9-6. Yes. 9-7. Devět osm. Ne, to byla špička, kámo, špička. Hezky to má. A zbytečně jsem se sám dostal poslat. 10-8. Trošku jsem na tebe to, trošku jsem na tebe vyzral pak, naznačováním. Zřel to, ale hezky to má, hezky jsi mi vyčapal. Jseš vítěz, ale teď se hraje o to, jestli budu točit dvakrát nebo jenom jednou kolo neštěstí. A samozřejmě balíček od komplexu je tvůj. Dík. To si dáme na konci videa a my jdeme roztočit kolo ještě. Třetí výzva. Tak jo, jdeme na poslední kolo. Chcem, aby si točil aniž dvakrát, takže... To je přesnost nahrávek. Takže přihrávková výzva. Na přesnost, tamhle do té malé branky. Můžeš si vybrat, jestli to hazí spodem nebo vrchem. To je na tobě a první, kdo trefí 7, má bod. OK. O co hrajeme, víme, já bych potřeboval vyhrát. Raz, dva, tři, teď. Takže začínám. Začíná. První, jo. Čistý průstřel. Vrchem si dal, jo? To je lehčí? Jsem si myslel, že jo, trefil jsem to předtím. 2. Spojnice. 3. 3-1. Aj. Ten dáme, no. To bylo, no. To bylo jako... To podle mě šlo břevno dovnitř. Hezky. 3-2. Máníš pod tlakem, máníš pod tlakem. Jsem ti posunul trochu. Spojnice. Kolik to je? 4-3 podle mě. Jo, 4-3. Co to je? 5-3. Hezky. 5-4. Och. No. Ty kráso, to mi hodně uletělo. Jdu. Kam na to samý místo dvakrát. 6-4. Tak tohle bylo hodně to špatný. A tak jsem ti srovnal takhle krásně. 6-4 pořád. 6-4. Žabička? Díky. Takže jsem prohrál. Naštěstí jenom 2-1, takže točím jednou. Chceš mi to vytočit? Ne, vytoč si to sám. A co bys mi přijal? Já bych chtěl prdelačku, to se netrefíš. No tak, jako proč bych se netrefil? Já jsem tě věděl, jak jsi držel tu florbalku, jsi ho zranil. Jo, jasný.
No tak jako teďka bych ti chtěl ukázat, že tě trefím, ale chicken taky nevypadá špatně. Asi ten chicken bych ti přál. To je double. Double, že točíš dvakrát ještě. Jako dva tresty. No, bohužel, ale točíš dvakrát. To je to sport. Žabáci, super, to si zaposiluju. To jsou žabáci přes celý ten. Já vyčistím ty boty. Dej mi je. Budeš je mít za týden u mě, jo? Za týden tě přinesu vyčištěný, jo? No vypucovaný. A tak ještě slepený, jo? Ještě úprava. No samozřejmě. OK, už tam ješ relek. Nemůžu ti koupit nový, radši? Hele, nemůžu ti koupit nový. Tři měsíce. Tři měsíce? To nevím. No nic, tak to jak vymyslíme. Prostě budeš mít nový, jako nový boty. OK. Tome, aby jsme nezapomněli ještě, součástí toho byl i balíček od Komplexu, shaker, novej. Tvoje oblíbené elektrolyty na sport. Děkuju moc. Kreatin, abys byl mašina, ještě většině seš ty. A brýle i s perfektním obalem, aby se tě nepoškrabe. Nejlepší investice, kterou můžeš udělat. Přesně, je to tak. Takže díky za výzvu. Já taky děkuju. Snad příště.